Dneska si zahrajeme minihru, kde se naše věž každou sekundu zvětší. Tohle je asi naše věž, předpokládám, a ona se zvětšuje. Tady můžeme vidět, jak je velká, teď 66, 67, 68 a každou sekundu plus 1 teda. A když budu klikat, tak to urychlujem, jo? Podle toho, jak rychle klikám, tak se to urychluje, už sledujte. Prostě jsme vejš, vejš a vejš. Na téhle minihře docela hustý ta grafika, vypadá to jak Minecraft, to se mi na ní docela líbí. No a máme i tady nějaký vajíčka, 10 000 bloků stojí tohle vajíčko, ok. Máme tady nějaký vajíčka za robuxy, že bych si koupil. Kámo, máme tady jenom za 400 robuxů a já nevím, jestli se mi vyplatí koupit tohle za 400 robuxů, jo, protože 400 robuxů je docela dost, kam. Ale víte co, hoši, pro vás to udělám, dejte like a odběr na tenhle ten kanál, že do těch random minihr dávám robuxy, jo, protože není to málo peněz, takže kupuju to za 400 robuxů, doufám, že to bude fungovat, hoši. Tak jo, koupil jsem to. OK, otvírá se naše vajíčko. Keymaster nám padl, OK. No a tady máme pety, můžu si ho nějak equipnout, jo. Tak equipneme si to, přidává nám to 16 násobek. Jo, a to je jenom na klikání, ten pet funguje jenom na klikání, OK, hoši, sledujte. Teď když kliknu, tak koukejte, jak rychle se mi zvětšuje naše věž, ty kokos. Jak mají velkou věž tady ostatní? No. Doufám, že je překonáme. Každopádně šipka mi ukazuje se. Já si můžu za bloky koupit to, jak to bude vypadat. Tak tady třeba za 250 bloků. Jo, aha, ještě předtím si musím koupit brick. OK, to máme teda. A tohle za 250. OK, ale to nám nic jako nepřidává. To prostě jenom mění to, jak to vypadá. Tak to je docela blbý, ne? To já nechci. Hele, tady máme taky něco za robuxy. Za 1600 robuxů vajíčko. Blázníš, kámo. Tady máme i machine, aby jsme mohli dělat zlatý pety, toxic pety a dark matter pety. To je jak v Petsimátoru X. A tady něco ukazuje, že tady něco OP. Co to je? Kolik to stojí? 3500 robuxů. Kámo, to je extrémně hodně, WTF. Tady si můžu upgrade. Tower. Jo, aha, to je cizího týpka tady, OK. A my tady můžeme asi chodit i k ostatním týpkům. OK, to je docela rychlý, ty kokos. Wow, tady je pak i vesmír, tak počkej, hele, tak to já ještě nebudu chodit k ostatním, ale jdu si to udělat u sebe. Kde jsme my? Tohle jsme my, máme to docela malý, nebudu kecat. Hele, upgradeneme si to. Kam ono sem to úplně zmenší. Počkej, když to upgradeneme, tak teď máme plus 17 bloků za každý kliknutí. A když to upgradenu, tak máme furt plus 17 bloků každý kliknutí. Tak to se nevyplatí, kámo. Tak to není moc dobrý, hele. Co si můžeme ještě koupit v shopu? Hele, no, tady není nic extra zajímavého. Tak víte co, hoši, jdeme klikat. Normálně i vlevo vidíme, jak jsme vysoko. A kámo, jako by nechci nic říkat, ale jdu docela rychle, hele. A za chvíli by se to mělo změnit, že budeme v nějaký stratosféře možná, nebo něčím podobným. Každopádně naše věž je z písku asi. A za chvíli se nám podle mě změní to okolí, co uvidíme. Furt vidíme tak nějak normálně. Tady nám to ukazuje i patra. Máme momentálně 50 pater a furt vidím normálně, kámo. Jo, aha, to není stratosféra, ale to je, že jsme nad mrakama. Můžu po těch mrakách chodit? Asi něco. Ne, nejde. No nic, jdeme nahoru k nám. Tak jo. Parádička a klikáme, hoši, klasicky. Už se nám to tady mění, už je tak jako zataženo. Kámo, to vypadá docela hustě. Upřímně tohle je pěkně udělaný, tady vidíme měsíc. Pomalu, ale jistě stoupáme, máme už přes 100 podlaží a máme 15 000 bloků. Hele, víte co? To já se tady koupím, aby jsme dělali dvakrát víc bloků, stojí to 350 robuxů. Tak, máme to koupený, hoši, a teď, když kliknu, tak by nám to měl přidat plus, ne 17, ale plus 34. A já doufám, že to funguje, akorát to nepoznám z toho klikání. Matematika je velice špatná. Ještě k tomu, když nám to každou sekundu přidává něco. No nic, hele, jdeme klikat. Já chci být až ve vesmíru, kámo. Hele, za chvíli překonáme tohohle týpka, co je vedle nás. Zdar, brácho. Hele, už jsme vejš jak von, parádička. Kámo, ten týpek ani nekliká, ne? Počkat, ukáž, kliká ten týpek. A on nekliká, on tam avkuje a každou sekundu se mu přidává plus ten jeden blok. OK, hele, to já neavkuju, já jsem tady, sedím tady a klikám. No a za chvíli už budeme ve. Už to vidím, jak se to mění, kámo. Za chvíli budeme ve vesmíru. A to je nějaký rychlý, ne? Že už budeme na maxu možná. Za chvilinku už budeme na té maximální vejšce, že už nám to nebude ukazovat, jak jsme vysoko. To mě zajímá. Už se nedostáváme vejš a vejš a prostě je tady vesmír. Mě zajímá, jestli se to okolí ještě bude nějak měnit, jak budeme třeba vejš, že tam budou nějaký ufoni nebo tak. To by bylo dobrý. Každopádně já se skočím dolů. Doufám, že mě to nezabije. Ne, žijeme furt, paráda. No a co si tady můžeme koupit? Za 10 000 bloků tohle. Já nevím, jestli to bude lepší než to vajíčko za robuxy. Hele, tohle stojí 100 000 bloků. My máme 45 000 bloků. Hele, víte co? Koupíme si tohle za 25 000 bloků, kámo. Schválně, jestli se ta naše věž zmenší. Tak jo, a prosím, ať to vajíčko není horší, jak to, co jsem koupil za robuxy. Ukáž. No! To vajíčko je úplně příšerný. Tohle nám přidává 34 násobek a tohle 16 násobek. Tenhle týpek, který jsme koupili za robuxy, je dohromady třeba pětkrát lepší, kámo. Co jsem to koupil, můžu aspoň prodat? Nemůžu ho ani prodat, kámo. Co ti dává? A zmenšila se naše věž? Počkej, co? Halo? Ona se ne.
jenom zmenšila, ale ona se nám úplně vyresetovala. A kolik můžu mít petů? Můžu jich mít aspoň víc najednou? Ok, můžu mít dva aspoň. Ok, takže teď, když jednou kliknu, tak nám to přidá plus 20. Ok, jo, aha, ale ty bloky nám zůstaly. Máme 21 000 bloků, ale ta naše věž není velká jako 21 000 bloků. Ok, už to chápu. Hele, tak víte co, rovnou, když máme tak malou věž, tak pokoupujeme tady tyhle ty věci. Tak teďko budeme stavět nějaký deep slate bloky, takže budeme mít nějakou černou věž. No, ale jde to docela rychle. Teďko klikám chvilinku a už jsme docela vysoko. Každopádně, hele, já se chci podívat tady k tomu týpkovi, který to má obrovský. A když jdeme nahoru, tak se zrychlem. To je dobrý. Ukaž. Ty kokos, koukejte, jak jsem oddálený. Tam má týpek, to má docela vysoký. No už tam za chvíli budeme. A koukám, že se to nemění, ale kámo, jak to je vysoký. Hele, můj cíl je v tomhle videu překonat tohle týpka. Týpek se jmenuje Klára, tak to možná bude holka asi, co? A ne, kluk. 713 pater. Kámo, dáme víc jak ona, ne? Překonáme ještě v tomhle videu, kámo. Tak já skočím dolů. No a jdeme klikat, hele. Jo, aha, a už nám to přidává plus 2 bloky každou sekundu. Počkej, co? A kvůli čemu? Tak kvůli tomu petovi? Určitě ne. Proč, kámo? To možná dělá to, že máme jiný blok, jakoby, z kterýho stavíme. Ok, zajímavý. Jako upřímně nevím. Každopádně já jdu klikat. Ale je to hodně rychlý. Klikám třeba nějaký 3 minutky, jo, a už máme 32 000 bloků, ale moc vysoko teda nejsme. Každopádně máme tady nějaký gift. Dostali jsme 250 bloků z toho giftu, což není moc. Já si chci zkusit ten Golden Machine. Jak to funguje? WTF, já mám nějakého takového peta. Ok, když tam dáme jednoho, tak máme 20% šance. Aha, takže čím víc petů, tím větší šance. To je jak v Pet Simulatoru X. A kolik stojí ty bloky? Hele, mám 32 000 bloků. A 25 000 bloků stojí kolik? 950 robuxů. Kámo, však to naklikám za 3 minuty. Tak to kupovat rozhodně nebudu teda. To se absolutně nevyplatí. Hele, já jdu nahoru a jdu pokračovat v klikání. Tak, už se zase blížíme k vesmíru. Máme skoro 200 pater, což si myslím, že jakoby maximum. Na té lajně, co vidíme vlevo. A vejš už se pak jakoby nedostáváme. Takže schválně. 199, 200. Jo, jsme tam zastavený, ale furt naše věž roste. A jsme vejš a vejš, hoši, sledujte. Co to jde až takhle oddálit? To jsem nevěděl. Tohle je teda ta nejvyšší věž tady na serveru, ok. Tady je týpek vedle mě, který mě docela dohání, nebo... No, ani ne. Hele, já si myslím, že bychom se v dnešním videu mohli dostat vejš jak tenhle ten týpek, teda aspoň doufám. Ty kokos, a sledujte ta borka, jak lezla teď po tom žebříku, jak to bylo úplně rychlý, hoši, vítej tady, co ti dává. No nic, já jdu klikat. Chvilku jsem avkoval a momentálně máme přes 600 000 bloků, hoši, sledujte. Reálně jsme úplně největší ze všech. Prostě ta borka, která měla větší věž jak my, tak to je... Tahle. Podívejte se, jaký tintítko oproti nám je. No a schválně, já si skočím dolů. Už sledujte, jak dlouho musíme padat, kámo. Co ti dává? Nice. Ok, jsme dole. Paráda. A můžeme se tady něco koupit zajímavého. Tohle stojí 125 000 bloků. Můžeme si to koupit? Aha, musíme si koupit ty věci předtím. Tak počkejte, pokupujeme to tady takhle. Doufám, že se za to nedá úplně všechno, co mám. Tak ok. A tohle je, hoši, to nejlepší, co můžeme mít, hoši. To je ten nejlepší skin. Lepší skin nebo lepší blok, z kterého můžeme stavit věž. V téhle hře už není. Tohle je reálně to nejlepší, no a jakoby za tohle jsme utratili skoro 500 000 bloků, to je všechno. Ono nám to ani nevylepšuje, kolik dostáváme bloků každou sekundu nebo za každý klik. Tohle je docela jakoby skem, to mě docela mrzí, kámo. No a nejdražší vajíčko tady stojí 100. Jo, počkej, tady tohle stojí 500 tisíc. Hele, koupíme si tohle za 100 tisíc, jo, schválně nějaký pet z toho padne. OK, vodní pavouk z toho padl. Kolik přidává? 6,5násobek, OK, tak jo, ekvipneme si ty nejlepší. A teďkon. Za každý klik dostáváme jenom plus 20, ne, za každý klik dostáváme plus 27, což je podle mě jako je o něco málo lepší, jo, ale furt to není ono. Každopádně jsme v podstatě tuhle minihru dohráli, jelikož máme všechno koupený, byli jsme maximálně venku. Nezapomeňte kupovat můj merch na donomerch.cz, dejte like, odběr a mějte se, čau.